Who's your daddy? Hrozná ptákovina. Hrozná ptákovina. Která teda vyšla v Early Access na Steamu. A já jsem z ní ještě nedělal video, jako druhý video, jako potom, co to vyšlo, takže možná nějaký něco z tohohle asi třeba použijeme, uvidíme. Vyzkoušíme si to. Ale, abych pravdu řekl, jsem z toho trošku zklamaný, po tom, co to vyšlo na Early Access na Steamu. Protože tam v podstatě není nic novýho. Možná pár věcí, pár předmětů a způsobů, jak se asi zabít, když hrajete za dítě. Ale že by tam jako přibylo něco extra jako novýho, jako jiná mapa, v podstatě jiný barák, nebo takový to, co jsem říkal, že by tam mohlo být třeba že by tam mohlo být dvojčata, máma, že by bylo 2 vs 2 a tak dále a tak dále. To tam není. A Maty 1390 follow. Ho, zajímavý. Teď to funguje a předtím to nefungovalo. Minule, včera. Teď to funguje, zajímavý. Dobrý, tak to jsem rád, že to funguje. A Baby Always Wins. Protože dítě vždycky vyhraje. Skoro vždycky. A je to trošku nevyvážený. Za teďku musíte fakt vědět hodně, co dělat, což já nevím. A co jsem zjistil, tak vždycky hrajete poprvé za tátu a pak až za dítě. Potřebujeme najít... Tohle nepotřebujeme tady. Tohle to tady taky nepotřebujeme. Tak, musíme to rychle schovat. On ten parchant totiž malej může líst skrz ty průduchy. Zámek! Čivo, zámek! Zamknout. Ne! On tam má ale baterky, on tam si žeral baterky. Ten... Počkej, jak jsi dostal... Jo, hele, Hearthstone dáme, za chvilku. To fuck. Teď ale budeme hrát za dítě. Za dítě to je fakt jako... To je nějaká zbraň, kterou může... střílet bíčky. Nevím vůbec. A... Možná se pohybuju, ale pomalej, když to držím. Můžeme na tátu střílet míčky. Objevil jsem bug taky jeden, že taťka zmizel, neviděl jsem ho. Hledal chudák asi ten, hledal zámek. Počkej, můžeme jít do trouby? Je tady něco? Tam už nic není, to jsem všechno sežral. Můžete se taky utopit? Můžu to zahodit? Já už to nemůžu zahodit, co? Můžeme jít sem, to jsme totiž tady nahoře. Tady. A tady můžeme vypít všechny tyhle ty srágory. To je jedna věc. A můžeme ještě zalíst? Sem. A on už odstranil schůdky, to je šmit. Můžeme ještě tady překlopit ten... Odpaďák. A vyhráli jsme. Fakt jako... chci to trošku ještě na tom zamakat. Rematch? Dáme? Ne, opustil mě. Za to taťko je to takový neuspokojivý. Zkusíme. Zatím myslím, že jsem vyhrál jenom jednou za tátu. V tom videu, jak jsem dělal. Jinak ne. Šup, rychle. To je důležitý najít jako první zámek, který teda se nám nepoštěstilo, protože já pak nevím, kde je, když ho nenajdu tady.
Tak, ne, tam, hurá, zavřít. Tady by mohl, ne, prášky. Prášky jsou, myslím, že dobrý, že to můžete dát tomu dítě teď. Tak, ale já nevím, on tady musí být, protože všechno to je vždycky náhodně, že jo, generovaný samozřejmě. Aha, kladivo. Aha, Ale já nevím, Šmejt malej, tady je dítě. Je zdravý ještě? Kolik má? Počkej. Počkej, kam tu, co? No, ne? Nebudeš se topit. Tak. Ne? Ne? Ty prášky by mu měly jít nějak dát, myslím, že, ale on, ne, on, cože, to fakt, jak se zabil? Jak se zabil? Na tom skle, že by? Je to možný. Je to možný, zkusíme se utopit. Hala. Zkusíme se utopit. Půjdeme. Jo, víte, co tady je? To musím. Nazdar. Co po mně házíš lampu, ty šmejde? Tady je totiž nějaký nástroj, kterým můžete... Utopíme se. Kterým můžete to dítě mít jakoby na vodítku v podstatě. Ne. Topíme se. Ještě jsem chtěl skočit na záchod, ale... To asi nepůjde úplně. Au. Šmejde. Ne, on má zámek, sakra. Rychle. A musíme sem. Sem, tady to ještě neuklidil. Paráda. Ale co to je? Klíč. Máme klíč. Počkej, k čemu je ten klíč? Klíček k odemykání věcí určitě. Tady je zamknuto, myslím, že tohle to není to zamknuto? Door is locked. A to nejde použít. Možná na ty jako na ty věci, které on zamkne, tak. Mě si nevšímej, já si tady hraju. Můžeme strčit klíč do zásuvky? Ne, nemůžeme. On to tady zamkl, že jo? A my jsme si to odemkli. Ale taky jsem nevěděl, že existuje nějak... Počkej, on mi dal prášky! To je šmejt! To je všechno zamknutý! To je všechno zamknutý! Ale papír, sežereme papír. Prostě sežereme papír. Tak, musíme mít nějakou vidličku nebo něco. Schováme se za sedačku. Že tady do stolku. Nás nenajde, jsme schovaný. Umřeme. On má to vodítko. Ne, schovat se. Ale bylo to těsný. Asi vyhrajete, no, když najdete to... taky to vodítko. Počkej, ale ono je nahoře, mám takový pocit. Musíme jít nahoru. Zkusíme jít hnedka nahoru. Tamhle to dítě. Tak, nazdar, to vodítko je totiž tady, ech, můžu ten stolek on mi vzal vodítko, ty jako můžu, jak se to ovládá to vodítko? Pravím se to, nebo...
Grab Baby Restrainer. No, teď už jsem ho vzal. Už to nějak. Co tam je? Tam je... Placem. Tady nemáš co dělat. Tady si hraju dospělý. A... Nelez to. Na mě schodil obraz. Počkej, co je tady? Odpaďák. Teď jsem si rozbil televizi, kvůli tomu ty šumbej nevali. Proč tady je? Ale to... A, co? Ono ho možná jenom... Ho asi nemůžete úplně chytit. A! Oh. Kde? Tamhle. Pravím. A. Ne. On ho rozbil. Ty šumby. Pojď sem. Se schoval do šupíku. Můžu vzít v oblečení? Můžu vzít v oblečení, ale k čemu to je? K ničemu. Počkej, tady jsou... Aha, tady nic není. Jdeme pryč, tady asi nic nenajde. Musíme to jít zabezpečit všechno, takže jdeme hledat zámek a tyhle ty věci. On má klíč, to je parchant, tady má klíč. Tak. No, jenže to je na prd tady totiž, protože on si tam vleze, že jo, tou šachtou. Tak jo, tak nás opustil. Dáme ještě jednu. Zkusíme zase někoho potrápit tou holí. Šuplík Cartmanovy mámy. Růžová raketa. Jo. Jdeme nahoru. Wow, klíč. Jale. O, to tady není. Kde to je? Tohle tady je, ale to nechci. Ne? Můžu skočit? Můžu. No, ale tady není zámek. Já jsem se tam měl sakra podívat na zámek, ještě jestli tam není. Tady ještě může být zámek. Co? Prášky? Hele, můžeme tady schovat ten klíč místo těch prášků. Ne? Tak, super. Výborně. Kde je dítě? Kde je zámek? Tady nikde není. Není tady ani nikde ten... Vidlička? Hele, to... Aha. Co utopil, parchant malej. Dobrý, tak dáme ještě jednu. Dáme ještě jednu a pak to přepnem. Tady upřímně teda toho není moc co dělat. Sráč.